Děkuji pěkně za uvedení. Tak vážení spoluobčané, dobrý večer. Já pracuji pro Amélii jako dobrovolnice již 10 roků od jejího založení a jsem ráda, že ji mohu podpořit v jejich aktivitách. A dneska bychom se věnovali ne úplně veselému tématu rakovině plic, ale nicméně je to téma velmi závažné a aktuální. Tak. Jak je to s epidemiologickými daty, kdy vidíme, že nádor plic je závažným problémem v našem oboru onkologie? Jejich výskyt a úmrtnost za poslední léta bohužel významně neklesají. Výskyt činí asi 6,5 tisíce nových případů za rok a úmrtnost vidíte, že je 5,5 tisíce. Takže takzvaná prevalence, což je počet aktuálně žijících pacientů s tímto onemocněním, je malá. Na rozdíl od rakoviny prsu, CA50, jejíž prevalence významně stoupá a to nás jako onkologie velmi těší. U rakoviny plic bohužel je velmi nízký počet časných stadií v době stanovení diagnózy. Výskyt u žen stoupá, objevuje se mladá generace kuřáků. Dneska víme, že už 13 až 15 letí mají zkušenost s kouřením a je až kolem 30% a především, co nás tíží, kouří dívky. Tady vidíte na grafu, jak vypadá výskyt a mortalita. Výskyt to je ta modrá křivka, která vidíte, že má stále vzestupnou tendenci a úmrtnost ji téměř mapuje. Takže to jsou data, která dneska vidíte, jak je epidemiologie důležitý obor. A my máme v onkologii skutečně validní data, která vychází z dlouholetého sledování a vždycky se ta statistika hodnotí v určitém vývoji v čase. Zde je tabulka, která nám v barevném jaksi provedení ukazuje, jak je to se záchytem stádií rakoviny plic, kdy vidíte, že modrá křivka dole je opravdu stále velice nízká, včetně zelené křivky, což jsou stadia 1 a 2, těm říkáme časná a u nich opravdu léčebné úspěchy jsou naprosto jednoznačně jiné než ve stadiu 3 a stadiu 4. Jak vidíte, stadium 4 červenou křivku, která se bohužel stále pohybuje ve vysokých procentech. Jaké jsou tedy rizikové faktory a můžeme nějakým způsobem vlastně ovlivnit a předcházet vzniku tohoto nepříznivého onemocnění? Víme jednoznačně, že kouření je jasné riziko vzniku zhoubných nádorů a to nejenom rakoviny plic. Jedná se vlastně o návyk, který je podobný heroinu, takže nejde o zlozvyk, jak si řada občanů myslí. Souvislost s nádory je dokonce zkoumána už od roku 1949. Všeobecně se také ví, že kuřáci mají zhruba o 5 let zkrácený život. Příčinou vzniku rakoviny je kouření až v 70 až 90%. A to se nejedná jenom o kouření aktivní, ale nebezpečné je kouření pasivní, různé náhražky. Dneska vidíte, že je vlastně celá řada dalších a dalších takzvaných moderních preparátů. Nicméně vždy se jedná o negativní vliv. Kouří mladí jedinci, jak už jsem řekla, dívky, těhotné ženy i kojící ženy. A vždycky souvislost tohoto návyku je koincidence i s dalšími návyky, například s drogami. Samozřejmě dalšími nebezpečnými faktory jsou látky chemické, anorganické látky, asbest. Samozřejmě zde působí i radon. Pak náchylní jsou nemocní, kteří mají takzvanou chronickou obstrukční plicní nemoc, celou řadu fibroz a změn plicní tkáně. Jak je to tedy s tou cigaretou? Nikotin je samozřejmě hlavní psychoaktivní látka, kterou cigarety obsahují a ta je ta, která vytváří tu závislost. Obsahuje ale cigareta další chemické sloučeniny, až 70 kancerogenních látek. Kouření má i negativní vliv na kardiovaskulární systém a na výskyt a ovlivnění celé řady dalších interních chorob. Dneska moderní takzvané e-cigarety a další výrobky, jak jsem řekla, už zůstává bohužel stále návyk, který se tím spíše utuží, protože občan si myslí, nebo mladý člověk, že tím, jak vlastně jakoby neohrožuje přímo bezprostředně to své okolí, tak ale více vlastně kouří.
Současně my vůbec nevíme, jaké vlastně další příměsi se v těchto moderních výrobcích vyskytují. Víme dobře, že řada výrobků a výrobci jsou z Asie a o jejich jaksi jednoznačném jaksi kvalitě nemůžeme zcela stoprocentně ručit. Jaké tedy jsou příznaky, když už teda onemocnění rakovina plic se začne rozvíjet? Bohužel jsou velmi nenápadné, pozvolné. Proto je tak obtížná časná diagnóza, jak jste viděli na barevném grafu. Co dominuje? Většinou kašel, který je suchý, později produktivní s vykašláváním z půta, později dokonce i krve. Pak se objeví i dušnost po námaze, nakonec i v klidu. Teprve bolest na hrudi je v pozdějším období. Objeví se chrapot, mohou být i polikací obtíže a všeobecně zvýšená teplota, nechutenství a hubnutí, ale to už bohužel bývá vždy známkou pokročilých stadií. Jak tedy objevit včas nebo diagnostikovat vůbec toto závažné onemocnění? Apeluji na vás, občané, abyste včas navštívili svého praktického lékaře. Praktický lékař dnes a jeho úloha významně stoupá. On může provést již základní klinické vyšetření, vyptat se na všechny příznaky a dokonce poté koordinuje péči, kterou, dejme tomu, už potom zabezpečuje nebo ordinuje onkolog. Praktický lékař může provést laboratorní vyšetření, může dokonce stanovit takzvané nádorové markery. To jsou takové působky, například proteiny, hormony a podobně, enzymy, které buď produkuje to vlastní nádorové onemocnění, nebo je to reakce organismu na již přítomnou nádorovou chorobu. Doporučuje rentgenové vyšetření plic. Při podezření na nějaký nález se nemocný odesílá na podrobnější vyšetření na CT plic nebo pozitronovou emisní tomografii. Vždy je potřebné a velmi zásadní a důležité endoskopické vyšetření průdušek neboli bronchoskopie. Cílem je co nejdříve získat materiál, to znamená tkáň, na histopatologické vyšetření a určit a stanovit typ nádoru. Hraje zde roli čas, takže je důležité urychlit rozhodnutí o léčbě, abychom zjistili, o jaký typ zhoubného onemocnění se jedná a jaká rizika vyplývají do dalších kroků. Jak už jsem zmínila, potřebná je endoskopie, to znamená vyšetření, které za poslední léta dozrálo opravdu významného pokroku v technologiích. Jsou odborná centra při takzvaných komplexních onkologických centrech, což vlastně dneska v České republice každý kraj má při sobě k dispozici komplexní onkologické centrum a při něm právě vznikají ta odborná centra pro diagnostiku rakoviny plic. Vyvinula se ultratenká bronchoskopie, různé elektromagnetické instrumentária, virtuální navigace a podobně. Vznikla celá řada různých druhů sond na principu ultrazvuku. Zjistí se uložení tumoru například v centrální části plic, ale i periferní nálezy mohou být jaksi dostupné novými navigačními metodami. Transparietální punkce pod CT nám může zvýšit též úspěšnost odběru nádoru, nádorové tkáně nad histologická vyšetření. Nás zajímá a co je velice důležité, abychom stanovili rozsah onemocnění, kterému říkáme staging. My zde používáme takzvanou klasifikaci TNM, kterou potom používáme jako podklad pro další návrhy léčby. To T znamená, jak je ten nádor velký. Ten, jak jsem už zmínila, můžeme velikost stanovit podrobněji na CT, na PETu, na magnetické rezonanci. Používá se též celá řada fúzních metod. N znamená stav uzlin, kam se nádor například propaguje a není již omezen jenom na některá ložiska. A dále potom zjišťujeme přítomnost metastáz,
které provádíme sono, CT vyšetření břicha, vyšetření kostí, scintigram skeletu. A v případě například některého typu zhoubného nádoru plic používáme v rámci stagingu již CT mozku. Histopatologické dělení nádorů plic je dnes nezbytně nutnou záležitostí, protože podle něj potom stanovujeme a vlastně selektujeme i výběr léčby. Rozeznáváme dvě základní skupiny. Takzvané nemalobuněčné karcinomy plic, kam patří dlaždicobuněční neboli skvamózní typ, který se vyskytuje zhruba ve 20%. Pak jsou takzvané neskvamózní typy, kde dnes dominuje významně incidence adenokarcinomu v 50 až 80%. Pak je takzvaný velkobuněční typ a další například karcinoidy, pleomorfní karcinom, sarkomatoidní typy a tak dále, kterých je zhruba kolem 10%. Zde u adenokarcinomu nově stanovujeme takzvané genové mutace, EGFR, ALK, ROS1, BRAF, HER2, PDL1. A to jsou vlastně cílené struktury, které nám potom mohou navrhnout další léčebný postup. A druhá skupina rakoviny plic jsou takzvané malobuněčné karcinomy, kterých je zhruba do 20%. Jak je to tedy s léčbou? Dneska je jednoznačné, že rozhodnutí o léčbě by mělo probíhat v takzvaných multidisciplinárních týmech, které jsou, jak už jsem zmínila, k dispozici v odborných centrech pro rakovinu plic a v komplexních onkologických centrech v každém kraji. Nejmodernější je precizovaná medicína, protože se snažíme, aby jsme individuálně vybrali léčbu pro konkrétního pacienta a cílem je, aby z té léčby byl prospěch. Co se tedy musí posuzovat? Musí se vycházet z kritérií toho vlastního nádoru, jak je velký, jaký je ten histologický typ, jak jsem o něm před chvílí hovořila. A to je otázka nádoru. A pak máme současně i kritéria, která mapují pacienta, v jakém je stavu, kolik je mu roku, jaké má přidružené choroby a jaká je vlastně prognóza toho onemocnění. Musíme tomu nemocnému vlastně všechno podrobně vysvětlit, informovat ho tak, aby se mohl rozhodnout, protože na něm bude, zda přijatý návrh přijme. Takže my musíme respektovat jeho přání. Může se stát, že nemocný léčbu odmítne, oddálí a podobně, nebo se chce poradit s rodinou. A je to vždy konec konců jeho volba. Léčba vždy vychází ze stanovení toho tonomo systému, to znamená, v jakém stadiu to onemocnění je. Už jsem hovořila o tom, že ta stadia 1 a 2 jsou vlastně ta časná stádia. A zde ta léčba má vždycky záměr kurativní. To znamená pokus o vyléčení z toho onemocnění. Provádí se většinou chirurgický výkon, takzvaná plicní resekce. V poslední době je rozvoj opravdu dalších šetrných metod, jako například videoasistovaná torakoskopická lobektomie. V České republice ale bohužel dosahují ty procenta poměrně malá šance těchto raných stadií. Pouze u těchto případů je potom ale pětileté přežití až 80%, což je naprosto úžasné. Ve stadiu 2 může dokonce potom po resekci nastupovat takzvaná adjuvantní neboli zajišťovací chemoterapie nebo léčba cílená, o které budu později hovořit. Eventuálně můžeme nemocnému taky podle jeho stanoviska navrhnout moderní radioterapii. Ve stadiu 3 tým rozhoduje, zda je šance eventuálně toto onemocnění ještě podstoupit pro chirurgické řešení. Můžeme navrhnout předoperační chemoterapii, po té operaci, po operační radioterapii. Eventuálně
eventuálně biologickou cílenou léčbu podle mutací, které jsem zmínila, nebo eventuálně navrhnout předoperační chemoradioterapii. Vždy je důležitý klinický stav pacienta, jeho přidružené choroby, jeho souhlas, posrozumitelné informace. Takže ten věk, jak kdybychom si řekli, že senior pacient nad třeba 65 roků, že vlastně je již jakoby vyloučen z některé onkologické terapie, tak to již neplatí. Záleží skutečně na tom, jaký je opravdu klinický stav nemocného, zda naši léčbu zvládne, zda nebudou tak těžké vedlejší reakce z léčby, které by nám vlastně převážily ten efekt. Co tedy můžeme ještě ve stadiu 3 bohužel v mnoha případech očekávat? Rozhodnutí týmu bude. Jedná se o inoperabilní stav, to znamená nemocný nezvládne a nemůže podstoupit operaci pro rozsah nádoru. Takže pravděpodobnost radikálního výkonu je minimální a zahajujeme takzvanou paliativní léčbu. Můžeme navrhnout konkomitantní chemoradioterapii, to znamená obě metody současně, nebo paliativní radioterapii, nebo paliativní chemoterapii. Zde používáme různé kombinační režimy na bázi platinových derivátů a k tomuto preparátu můžeme zvolit celou řadu dalších chemoterapeutik, například a velmi frekventně taxany, vinorelbin, pemetrexed, gemcitabin a podobně. Také můžeme navrhnout cílenou biologickou léčbu podle stanovení genových mutací, eventuálně dnes velmi již moderně se rozvíjející imunoterapii, anebo nemocnému navrhnout účast ve studii. Stadium 4, neboli diseminované onemocnění, tím míníme situaci, kdy se metastatický proces nádorového onemocnění bohužel dostal buď krevní cestou do dalších orgánů, například do jater, do kostí, do mozku, anebo kdy eventuálně je toto onemocnění v lymfatickém systému. Hovoříme tedy opět o léčbě paliativní. Zásadní, co máme na mysli, je vždy kvalita života toho konkrétního pacienta. Můžeme použít zase metody již jmenované, chemoterapii, biologickou cílenou léčbu či imunoterapii. A zase naprosto nezbytně a opakuji, se vychází z histologické typizace nádoru, z těch molekulárně stanovených markerů genových mutací u adenokarcinomů zvlášť, jak už jsem je vyjmenovala, protože zde můžeme navrhnout novou léčbu. Takzvané inhibitory tyrosinkinázy, například gefitinib, erlotinib. A nyní již i imunoterapie v případě, že ve tkáně nemocného je stanovená pozitivita takzvaného PDL1, kdy můžeme použít nové látky ze řady imunoterapie, takzvané checkpoint inhibitory. Vůbec záměr léčebný a celá léčba rakoviny plic musí být vždy komplexní. My neléčíme jenom ten nádor nebo jenom toho nemocného, ale léčíme ho se všemi jeho závažnými příznaky, eventuálně i se stanoviskem rodiny. To znamená, ta péče musí být tělesná, somatická, psychologická. Vždy nějakým způsobem je nemocný, psychologicky zatížen. Měli bychom v týmu mít psychologa, eventuálně duchovního. Součástí a vždy velmi zásadní je řešení sociální problematiky. To bych zmínila, že Amélie opravdu se věnuje, jak už jsem řekla, více jak 10 let, řešení té psychosociální problematiky, protože ta je vždy ruku v ruce se vznikem onemocnění i s jeho vývojem. V případě pokročilých stavů ve stadiu 4, to znamená diseminace metastatické choroby,
bychom měli mít stanoven plán následné péče. Co dál s nemocným, aby takzvaně nebloudil systémem zdravotnictví a hledal pomoc. Snažíme se o preferenci domácí péče, případně navrhujeme, dáme kontakty na mobilní hospic, eventuálně paliativní, ambulantní či lůžkovou péči, což je teď segment, který se v poslední době konečně významně rozvíjí a který je opravdu v onkologii naprosto nedílnou součástí komplexní péče. Protože čím nemocný potom nejvíce trpí? Jednáme především o zajištění a stlumení a léčbu bolesti. Dále závažné symptomy, celou řadu zánětů, které například u rakoviny plec jsou velmi časté. Krvácení, dušnost, psychickou zátěž. Samozřejmě z toho se rekrutují další příznaky, například nespavost, různé další zatěžující prostě příznaky, které samozřejmě mají vliv i na jasné okolí nemocného, na jeho rodinu, na jeho všechny další blízké. Ještě bych se chtěla zmínit o tom malobuněčném karcinomu. Malobuněčný karcinom, jak už jsem zmínila, je zhruba do těch 20%, je na rozdíl od nemalobuněčných forem prognosticky velmi nepříznivý. Je to onemocnění, které velmi rychle a prudce se šíří například do mozku. Někdy je to první příznak, kdy pacient zjistí nějaký neurologický problém, například, že má nejistotu při chůzi, zakopne a tak dále, má bolesti hlavy, má jakoby pocit na zvracení. Takže v době diagnózy se většinou opět zjistí pokročilá stadia. Léčba je proto systémová, to znamená chemoterapii na bazi platinových derivátů a samozřejmě při léčebném efektu, který by měl být jaksi zhruba po takových 4 sériích zvážen, můžeme uvažovat o preventivním ozáření mozku, protože, jak už jsem řekla, je tam velice často diseminace. Jsou zde i první zkušenosti s biologickou léčbou. Imunoterapie se taky dostává do popření v tomto případě a samozřejmě též lze zjistit, zda neběží nějaká studie, do které by mohl nemocný být zařazen. Jaká bychom tedy měli dát doporučení, jak to vypadá eventuálně i s dispenzarizací nebo s dohledem nad pacientem? Měla by zde být jasná spolupráce pneumologa s praktickým lékařem. Praktický lékař, jak už jsem zmínila, je dnes vlastně alfou a omegou péče o nemocné onkologicky další dobu. Je člověkem, který by měl hlídat termíny sledování. Má vlastně k dispozici takovou jakoby doporučující postupy, který vydala onkologická společnost, kdy může jednotlivé nemocné opravdu cíleně a konkrétně sledovat a řídit se těmito pokyny. Samozřejmě kdykoliv může konzultovat o nemocnění jak s pneumologem, tak s onkologickým specialistou a kdykoliv se nemocný může z péče praktického lékaře vrátit do center. Jak je to tedy vlastně se šancí vyhledávat časná stádia? Bohužel v České republice zatím celkem úspěšně, když tam jsou značné rezervy, běží 3 screeningové programy. Je to nádorové onemocnění prsu, kde opravdu už já se domnívám, že všechny ženy vědí, že máme k dispozici mamografické vyšetření jako pro záchyt raných stadií. Dále se jedná o nádorové onemocnění tlustého střeva a konečníku, kdy mám praktický lékař může nabízet hemokult po 50 letech věku a kdy se podařilo též zařadit do screeningového programu takzvanou preventivní kolonoskopii. A dále máme také screeningový program pro karcinom děložního čípku, kdy se nabízí ženám pravidelně kontrola
cytologie z děložního čípku. A nyní nejmodernější postup, kdy se začíná pacientka testovat i na přítomnost HPV infekce. Bohužel u rakoviny plic nemáme takový nástroj, který bychom mohli celoplošně použít v populaci. Takže je úvaha o tom, že by se určité vybrané skupiny podle rizik, především kuřáci nebo nemocní, kteří mají chronickou obstrukční plicní nemoc, či prodělali dnes těžší stav COVID-19, který může mít dlouhodobější následky ve fibrotických procesech v plicích, tak by to byla určitá skupina, která by byla asi dobrá pro vyhledávání tohoto nádorového onemocnění. A jako nástroj je uvažováno o využití CT plic, takového nízkodávkovaného z hlediska radiační zátěže, aby to byla šetrná záležitost. Nicméně základní a absolutně jako nejjednodušší by bylo opravdu odvykání kouření. Edukovat společnost trvale. Prevence, zdravý životní styl. Víte, ono to zní pořád tak, jak si jednoduše, pořád to stále citujeme. Na druhou stranu je to opravdu to, co může každý občan pro sebe udělat to nejsnadnější. Protože přestat kouřit znamená vždy prospěch pro zdraví, a to kdykoliv. I u těch, kteří už mají nějakou dobu za sebou zkušenost s kouřením, tak vždycky se dá opravdu přestat. Ty případy z praxe znám a vím, že je to jenom o rozhodnutí a o vůli občana. A nezačínat kouřit samozřejmě u mladých lidí, vyhýbat se vlastně i pasivnímu kouření. Pohyb, zdravá strava. Opravdu to nejenom o tom hovořit, ale opravdu to dělat. Ne obezitě. O obezitě bychom mohli hovořit další přednášku. Ale v každém případě udržujte určitým způsobem svoji váhu tak, aby byla v mezích normy a abyste se opravdu nemuseli, dneska víte, že i vlastně jsou obezní nemocní občané daleko více si náchylní v riziku na vznik dnešního, bohužel, COVID-19. Pečujte celkově o své zdraví, vždyť si vždy citujeme každé Vánoce. Je to jediná hodnota, kterou máme, všichni si ji přejeme a je to opravdu základ spokojeného života. Měli bychom edukovat další generace, to znamená alespoň tam, kam dokážeme, to znamená alespoň v rodině. My, co můžeme ovlivňovat eventuálně i do škol, média, tak vidíte, že se o to snažíme. Média mají po mém soudu velké rezervy, kdybychom na veřejnoprávních televizích rádi viděli upoutávky na prevence. No tak, co bych vám řekla závěrem? Tak to smutné, že až v 80% u nemocných stále diagnostikujeme první záchyt v pokročilých stadiích, kdy nám zbývá léčba paliativní, ta systémová, kdy to onemocnění rozšířené do dalších orgánů, nebo řešíme takzvanou symptomatickou léčbu příznaků, kdy vidíme, že prognóza těchto nemocných je skutečně velmi nízká. Tak na druhou stranu trošičku nadějné jsou tedy nové léčebné možnosti, kdy objevujeme nové genetické faktory. To se zastavit tento vývoj nedá a věda opravdu přináší nové a nové poznatky, které mají význam pro prognózu toho onemocnění. Nová molekulárně patologická vyšetření vedou k tomu, že můžeme tomu nemocnému vybrat léčbu na míru, na pana Nováka a predikovat, jaký ta léčba bude mít efekt. A celý ten cíl náš je, abychom zlepšili kvalitu života těch nemocných i psychologicky. A rozvoj imunoterapie, který nám přináší jisté pozitivní naděje, je založený na protilátkách, které inhibují tzv. Kontrolní body imunity, protože oni ovlivňují vlastně imunitu toho nemocného. A snahou je, aby se touto léčbou dosáhla dlouhodobá odpověď a tudíž i delší přežití.
Tady vidíte, že pořád svítí a bliká světlo. Pozornost, hlídejte se. Děkuji vám za pozornost a zodpovím jakékoliv dotazy. Tak myslím, že téma je poměrně závažné, že úplně chápu, že je potřeba ho trošičku jaksi zažít, trochu se s ním jaksi vnitřně ztotožnit a případně dodatečně kdykoliv můžeme nějaké otázky zodpovědět. Amelie je k dispozici a i jiná média. Tak, tady mám dotaz. Je povinnost lékaře udělat rentgen při strachu z karcinomu plic? Tak strach je nebezpečná záležitost samozřejmě, ale povinnost lékaře to není. Ani praktického, ani odborného lékaře, protože snímek hrudníku je vždy třeba indikovat v konkrétním případě. To znamená, jestli se tam objevují skutečně nějaké příznaky, které nás opravňují k tomu, abychom nemocného na rentgen poslali, protože je to vždycky trošku rentgenová zátěž. Takže my opět selektujeme nemocné a určitě to není povinnost. Jak je možné, že někdo, kdo celý život kouří, nakonec velmi dlouhý život a někdo, kdo žije zdravým životním stylem, bohužel ne, vlastní zkušenost z rodiny? Tak ano, tak samozřejmě to je vždycky výjimka, potvrzuje pravidlo. To je dobrý dotaz z toho důvodu, že tak se ptá většina lidí, proč zrovna já a tak dále. Na druhou stranu, to se vždycky může přihodit, ale určitě trvám na tom, jak rizika s kouřením jsou spojená. Ve vlastní rodině, když teda mohu odpovědět, tak i v mé vlastní rodině byli vlastně kuřáci. Já jsem jako dítě jezdila na prázdniny k tetičce a strýci, kteří oba teda kouřili od mládí. Kdy teda to opravdu tenkrát, tak ještě bych k tomu chtěla říct, víte, ono se to vyvíjí, ten názor na to kouření. Když si vezmete nějaké filmy z první republiky, tak tam vidíte, že to byla taková jako skoro součást noblesního životního stylu kouřit, dámy, dlouhé špičky. A pak byla ta doba, že jo, taková ta minulá, kdy jste viděli třeba, já nevím, detektivky, tak tam prostě prakticky všichni kouřili, protože to byla taková jako úplně samozřejmost, že prostě jakmile se namáhá hlava, tak se k tomu musí přidat prostě ta nikotinová podpora. Ale opravdu v posledních těch letech jednoznačné studie tu souvislost s kouřením a rakovinou potvrzují. Takže já se domnívám, že tohle to opravdu je jenom taková trochu jakoby výmluva. Někdo to neměl, někdo to měl. Ještě bych vám řekla úplně soukromně. Měla jsem 3 docela blízké přítelkyně. Kouřili, tak já jako onkoložka jsem je napomínala. No, bohužel mě neposlechli a už žádnou z nich nemám. Jsou také dědičné dispozice pro rakovinu plic. Tak vyloženě prokázané souvislosti, jakoby to přesně bude to konkrétní plicní onemocnění, jako jsou třeba nádorová onemocnění prsu, kde opravdu víme dobře, jaké mutace už jsou velice závažné pro ovlivnění dalších generací, tak my víme, že dědičná onemocnění onkologická jsou zhruba 5 až 10%. Pak jsou takzvané rodiny, které mají jakoby trendy k vzniku nádorových onemocnění, to opravdu asi i znáte z běžného života, takže vždycky je třeba se podívat i na ty předcházející generace. To opravdu doporučuji.
Doporučujete bojovat s kouření pomocí podpůrných prášků, náplasti nebo jiných metod, například hypnoza nebo akupunktura. Dobře, tak podívejte, každá snaha o to přestat kouřit je opravdu dobrá. To znamená, jakmile ten člověk, ten kuřák, dozraje k rozhodnutí, a to bych chtěla říct, že mu nehrozí jenom prostě tady to nádorové onemocnění, ale hrozí mu ta obstrukční choroba bronchopulmonální, která je opravdu významným omezením kvality života lidí. Tak toto všechno je vždycky potřeba zvážit a opravdu se vyplatí přestat. Nicméně pokud to není v silách toho jedince, toho kuřáka, zkoušel to třeba opakovaně a nepodařilo se mu to, protože to kouření je mnohdy navázáno na další takové jako vazby, to znamená třeba si dá kávu, nebo si ráno potřebuje takzvaně odkašlat, nebo prostě přijde z práce unavený, chce si teda chviličku odpočinout, tak si dá tu cigaretu, ten nikotinek mu tak trošku uvolní, ten stres. Takže pokud to má spojený s těmito rituály a několikrát to zkoušel a nepodařilo se, tak prosím vás pěkně, máme k dispozici a doporučuji, abyste se odvykali kouření s odbornou pomocí. Existují centra, například tady ve Všeobecné fakultní nemocnici v rámci třetí interní kliniky máme vlastně centrum na odvykání kouření a závislosti na tabáku, kde se opravdu může občan dobrat skutečně rád a za pomoci těchto přípravků, které jste zmiňovala nebo zmiňoval, lze opravdu to zvládnout. Takže to doporučuji obrátit se na tyto specialisty. Netušíte, proč je na univerzitách v zahraničí? Netušíte, proč je na univerzitách v zahraničích není zakázáno kouření trávy, ale je úplně zakázáno kouření tabáku? No, tak v univerzitách zahraniční to některé asi, no, tak to jsme necitovali tady, nemůžeme ani. Ale je to, prosím vás, pěkně o tom, jak ten který stát má jaksi přístup, pohled, postoj k různým drogám. Jo. To znamená, že třeba u nás samozřejmě my nedoporučujeme kouření marihuany pouze v případě, že se jedná o, to je dobrá otázka, o onkologicky nemocné, protože teď už jakoby je k dispozici šance na to, že u některých onkologických nemocných lze jaksi použít i vlastně konopí, ale to je otázka vybraných skupin. Většinou ten nemocný projde takovým tím klasickým jaksi vývojem použití analgetické léčby, případně v centru bolesti je zvážen, protože těch preparátů pro ovlivnění bolesti je opravdu velké množství. Ale zpátky teda k té otázce, to opravdu je otázka, říkám znovu, postoje toho konkrétního státu k využívání marihuany, ale jak už jsem zmínila v té přednášce, tak kouření tabáku, cigaret a marihuany jsou mnohdy ve velmi těsném jaksi sousedství.